To, co na sebe oblékáme, je často vnímáno jako určitý druh sebevyjádření se. Ale občas to naštěstí pro nás zajde daleko a světlo světa spatří navždy nepochopené kreace. Je to tak, lidi. Máme pro vás další díl šílených kreací, takže si nalijte víno nebo raději tvrdší alkohol. Děcka, vy pouze limonádu. Protože dnešní pětice je vyloženě síla. Připraveni? Jdeme na to. Spodňáry pro páry. Chápeme, jste zamilovaní a nedokážete si bez sebe představit ani sekundu. A tohle spodní prádlo vaši obsesy podporuje. Nicméně se raději vyvarujte kořeněným jídlům, protože nekonečné spojení může být celkem traumatický zážitek. Hnízdice. Možná jste ztroskotala na opuštěném ostrově, nebo se chcete stát finalistkou soutěže Survivor. Ale pravda je taková, že jediné, čeho touto podprsenkou dosáhnete, jsou škrábance a nastěhování ptáčat. Vlasovky. Z vlasů se již nevyrábí pouze paruky, ale také podprsenky a celkově oblečení. Aneb když má vaše spodní prádlo lepší účes než vy. Nicméně se jedná o celkem drahou srandu, jelikož se vám zvýší potřeba šampónu a vody. Ovocný set. Ovocné spodní prádlo je skvělý způsob, jak se vyhnout hladovění nebo se přímo nechat sníst. Protože spousta zvířat má vymakaný čich, takže se raději držte od lesů. Nicméně nebudeme lhát, toto prádelko vypadá chutně. Hračkovky. Vy to nevíte? Obchody s hračkami nabízí novou vychytávku, jak zabavit vaše děti nebo jim způsobit následky do konce života. Podle průzkumu prý podprsenka pozitivně funguje i na dospělé heterosexuální muže. Pětici kreací ze světa spodního prádla máme za sebou. Který výtvor vás zaujal nejvíce? Nosili byste některý? Dejte nám vědět do komentářů. Lidi, co takhle skvělé spodní prádlo? Trenýrkárna.cz nabízí přes 30 značek, které zahrnují velké množství produktů v nejrůznějším cenovém rozpětí. Stačí probádat náš e-shop, kamenný obchod nebo zdarma stažitelnou aplikaci. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte nám palec nahoru, odběr a taky ten malý zvoneček. Přijde vám totiž upozornění na nové video. Teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den. Mějte se krásně. Páčko.